Čau, je tady další video a na začátek tohoto videa chci napřed poděkovat všem, co mě vlastně sledujou. Je to nějakých kolem 1600 lidí na Instagramu a něco přes 1000 na YouTube, což jsem ani nečekal, takže díky vám všem. A teďka se pustíme do auta. Posledně jsem skončil vlastně s laděním kol trochu. Teďka je to všechno jinak už zase, jsem se trošku rozhodl úplně jinak to udělat. Za první zatím nebudu řezat zadní lemy. A podložky vlastně, co jsem dával dozadu, ty centimetrový jsem vyhodil ven, protože jsem to s nima nemohl v podstatě snížit tolik jakoby jak bez nich. Ale dal jsem je pryč, snížil jsem to vlastně a tady je vidět vlastně, jak mě ta guma dřela o ten tlumič, jo, tady je guma všude, takže to tady akorát trošku očistím od té gumy a koupil jsem jiný podložky, koupil jsem 3 mm podložky, které mám tady, jo, takže tam dneska dám tady tyto podložky, tady mám ještě filtr budu měnit a tohle, ale to asi až v dalším videu. To uvidíte příště. Takže dneska tam dám HR-kové podložky. Jo. Nakonec tam budou černý HR s homologací dokonce. Takže jsem se vlastně vrátil úplně někam jinam. Nevadí, dáme na zadek tady ty černé podložky. Takže to si tady nachystáme a tahle strana možná půjde ještě kousek dolů. Druhá strana půjde určitě. Nevím, jak je to možné, ale prostě i když se šroubují všechny tlumiče jakoby na stejnou výšku, tak stejně do kříža pravá zadní a levá přední jsou prostě výš. Takže budou sešroubované jakoby víc, ale to je teďka jedno, protože stejně budu ten podvozek měnit, ten tam byl stejně jenom jako dočasně. Takže teďka to vyšteluju, dám ty podložky, vepředu to ještě sešroubuju, tam bylo hodně místa, takže předek půjde ještě taky níž. A potom budu pokračovat tady ještě na motoru, protože bych řekl, že mě tady nějaká řemenice dělá nějaký zvuky, který nemá. To uvidím, možná, že to bude úplně něco jiného. Začal se mě trochu ztrácet voda. Teďka to teda mám jakoby šikmo, takže to není tolik poznat. Ale řekl bych, že když jedu, tak se mě ztrácí voda. To ještě musím zjistit. Takže teďka se pustím do toho podvozku, pak ještě do motoru a pak si ještě řekneme, co bude jakoby v dalších videích. Myslím si, že příští video bude hodně dobrý, já už se na něho hodně těším, protože se bude ladit výkon. Konečně. Takže jdem na kola. Tak, kolo tady mám nasazený, to bylo jednoduchý a sám zkusím vám ukázat, kolik je tam vlastně místa mezi tím tlumičem. Nevím, jestli to tady bude vidět. Asi moc ne. Tímto nastavením už to asi snad bude vidět. Jo, takže s 3 mm podložkou je tady asi taková mezera mezi tlumičem a kolem. Jo, takže asi v podstatě je ideální. Myslím si, že takhle to bude úplně v pohodě.
Uvidíme, třeba ještě budu muset i kousek níž. Takže teďka jdu udělat druhou stranu. Tak, zadek mám hotový. Vypadá to, že to bude dobrý, mezera je na obou stranách jakž takž, teďka je to ještě vysoko, protože mám předek zvedlej, si myslím. Nicméně já teďka ještě poladím předek, že jednu stranu jsem chtěl dávat dolů, tu levou přední vlastně. Takže uvidím, až to pak sundám na všechny kola. A už to jenom došroubuju tak, jak budu potřebovat. Jo, tady je ještě prostě velká mezera. Ale říkám to, jak to dám na kola na všechny, tak si myslím, že si to sedne dobře. A snad už s tím budu spokojený. Furt to nebylo ono, ale chci to dát co nejníž prostě. Takže jdu pokračovat na předku. Já jsem si ty zadní kozy jsem si oddělal, abych nemusel si to přizvedávat, ale stejně asi budu muset, protože se tomu moc nechce. Stejně si to budu muset přizvednout, to nevadí. Jinak, kdo by chtěl povolovák na kola, tak já jsem si koupil tady za pár šupů v Lidlu tady tento. A jakože docela dobrý. Funguje, uvidíme jak dlouho, když tak ho vyreklamuju, no. Takže jdem pokračovat se předkem. Je to na kolách a je to asi následovně. Tady ještě půjdu hodně dolů, jo, úplně díru na ruku. Tady asi ještě kousek taky půjdu, ale to bude nějakého půl centiáku. Nevím, možná, že to tak nechám, uvidím, ale spíš ještě kousek to dám dolů. Tady už mě to sedí dobře, toto je asi tak ideál, abych neštrejchal. No, tady třeba ještě jakž takž, ale tady vzadu si to asi občas štrejchne, ale to už mě nevadí. To nebude tak hrozný. A tady tu stranu, co jsem snížil, tak ještě vrátím, protože tady už jsou úplně... Tam už bych se nevlezl, ale teoreticky... Ne, kousek to dám asi navrch. Chtěl by to projet, jenom že v tom počasí, jaký je dneska venku, tak na to kašlu. Takže
tady kousek navrch a tady hodně dolů. Tady to chce hodně dolů. A pak už to bude snad dobrý. Průvozek jsem teda jakž takž doladil, akorát, že to prostě není tak, jak bych chtěl, protože fakt každý tlumič je nastavený jinak, na jináčí výšku, tím pádem i na jináčí tuhost, což je prostě úplně na prd. Nicméně takhle nějak v podstatě by to mělo být, ale ne na tomto podvozku, takže jsem se rozhodl, že koupím jiný, který jsem objednal a který už mám doma a teďka ho vezu na poštu vrátit. Takže co jsem objednal a proč to jdu vrátit. Jo? Koupil jsem MTS Technik nakonec. Původně jsem nechtěl tento, ale kamarád byl na prodejně, nebo viděl ho na prodejně, posílal mě nějaké fotky. Mně se na tom líbilo to štelování, co tam vlastně měl na těch fotkách. Tak jsem se rozhodl, že si ho koupím, že ho vyzkouším. Oni i jakoby MTS Technik na těch jejich autech mají taky tohle štelování. Ale když mě podvozek došel, tak štelování má úplně jiný. Jo, ale k tomu se ještě vrátím. Tady jsou vlastně ty tlumiče. Jo, jako takhle nevypadají úplně špatně, nemůžu říct, co vydrží, nebo jaká bude kvalita, nebo jak budou pružit. To nevím, protože jsem ho ani nenasadil. Ale pružiny mají od Eybachu, což by nemuselo být úplně marný. Akorát, že prostě mají tady to klasické štelování, který já jsem nechtěl. Jo. A druhá věc, co vlastně bylo na těch fotkách, co mě posílal, i mu jakoby řekli, že to je na dvojku, tak bylo to, že zadní tlumič měl ještě spodní štelování, že měl tohle a ještě tady, což tady vůbec není teda. Jo. A poslední věc teda ještě samozřejmě bylo tam psané, že mají jakoby TIF a ten nemají. Jo. Takže nicméně prostě to jsou věci, za které ten obchod prostě asi nemůže, jo, protože ono celkově jakoby o těch podvozkách těch informací na internetu moc není, takže asi tak. Nicméně nakonec jsem to s nima vyřešil, nebo zjistil, že vlastně TIF dřív nebyl problém, teďka, že už je nemají, takže TIF prostě není. A co se týká těch matic na to štelování, to tady někde hodím na fotce potom, co mě posílal ten kamaš, jak to má vypadat, tak ty jsou za příplatek. Jo? Takže pokud někdo bude chtít tento podvozek prostě vyzkoušet, protože je za relativně dobrou cenu, tak se hlavně poptejte prostě na co nejvíc informací. Ono v podstatě jakoby, tohle je to, co oni mají jakoby na fotkách, ale hodně podvozku se prodává jako s ilustračníma fotkama. Tak jsem předpokládal, že to, co mě jakoby posílal kamoš, takže je reálný a to, co mají na e-shopu, tak je jako ilustrační fotka. Nicméně není, prostě vypadá to takhle, takže prostě MTS Technik na dvojku za tu základní cenu prostě vypadá takto, s tím, že má štelování tady, jo, klasický klíče na to. Jsou tam dva v tom balení. A tak, no to je jedno, já tady tohle teďka zabalím a hodím to na poštu. A mám objednaný už jiný podvozek a o tom asi udělám samostatný video potom jakoby o výměně toho podvozku, takže to potom uvidíte v tom jiným. Takže v tomhle videu už akorát dořeším nebo zkusím dořešit tady ty, co mě to tady hučí, nějaká ta řemenice nebo něco, možná, nevím, to musím zjistit ještě. A uvidíme, co bude potom dál. No. Takže asi takhle k podvozku. Co se týká toho, co mám tady, to byl v podstatě ten nejlevnější. Jsem ho tenkrát kupoval, abych to vlastně mohl dát na kola vůbec, když jsem to auto jakoby
renovoval, takže jsem podvozek tenkrát vůbec neřešil. Myslím si, že je to těma tlumičama, ale uvidíme prostě, až dojde, až se to přehodí, až dojde ten nový, až se to přehodí, jestli to fakt bylo tlumičama nebo něčím jiným. Nevím, uvidíme. Takže teďka jdu zabalit tady do toho a poslat to zpátky a pak se pustím tady do tohohle a uvidíme, no. Možná, kdyby mě netrvalo tak dlouho každý video natočit, tak by nebyly takové změny, že? No tak konečně tady mám nějaký závěr tohohle videa vlastně vůbec, protože už ho točím asi, nevím, 2 měsíce skoro, ještě jsem ho furt nedotočil. Mezitím proběhlo několik změn samozřejmě, něco už jste viděli. Podvozek mám teďka tak jak teď mám. Takže to zůstalo. Ještě jsem tady chtěl vyřešit to vrzání té řemenice nebo co, to už se taky změnilo, protože jeden den, jak jsem to byl projet, tak to dělalo dost, tak jsem to vyřešil jenom tak narychlo. Ve finále to nebyla řemenica, byl to napínák na rozvodech. Takže jsem ho jenom trochu prošplíchnul vedečkem a dobrý. No a co se bude dít vlastně teďka? Teďka se bude dít hodně věcí vlastně. Že tady mám druhý podvozek, co došel, za ten, co jsem vrátil, respektive ten jsem vrátil a objednal jsem normálně APčko. Takže uvidíme, snad bude dobrý. Na pohled vypadá super. A pak tady mám ještě spoustu nových věcí, které se budou montovat vlastně teďka. Jde tam další ten Digifis Mini, který jsem dostal i s čokoládou. Jo. Na to vlastně navazuje potom tady tohle. Kontroler na širokopásmovou lambdu. Takový blbosti tady. A pak tady mám ještě toto všecko. Jo, takže lambda, jiný řemen, střiky, svíčky, čip, menší řemenica. A samozřejmě se bude řešit ještě i podvozek. Tady mám ještě 5 mm podložky, kdyby náhodou byly potřeba. Toto už jsem říkal, že budu měnit. Tady mám ještě filtr k tomu všemu. Takže to se všechno teďka bude dít. Tady mám ještě ručník na stírání. Ten jsem objednal, abych měl poštovný zdarma. A vlastně začnu tím, že to vlastně si hodím zase na koze. Sundám z toho kola, zvednu si to. A jinak, co se týká jakoby dalších videí, tak hodně lidí se mě ptá, co, jak dělám, postupy a takové věci. Takže asi udělám nějakou takovou novou sérii, jakože jak co dělat, nebo takhle, ještě úplně to nemám vymyšlený, ale něco takového bude. Teďka nejspíš začnu asi elektrikou, jelikož budu vlastně vytahovat výparník od klimatizace. Takže palubka půjde ven a tím pádem já si vlastně upravím ještě nějakou elektriku. Zrovna natočím, jak se zapojují ty Digifis Mini, v tomto případě teda na tlak kompresoru a na lambdu samozřejmě, na každý asi bude svůj postup nějaký. Ještě nevím, asi zruším na světla, abych to měl kam dát, na tu lambdu.
Sedačky si tady nechám, fader taky občas používám. Světla nepoužívám, takže to asi zruším. Bohužel jako americké palubky tady nemám místo tady. Takže to půjde tam. Takže nejspíš začnu palubkou. Palubku asi vytáhnu celou ven a pohraju si s tou elektrikou tady trošku, tím pádem zrovna vytáhnu ten výparník. A potom budu pokračovat nejspíš na motoru, čip, střiky a takové věci. Ještě musím vyměnit jednu přírubu, kde mě zase začala týct voda. Přidělat hasičák potřebuju, ten tady mám teďka jenom tak hozený. No a ještě poladit nějaký různý jiný věci. Takže teďka akorát vyzkouším, jestli už mě to přestalo vrzat, nebo jestli to už to zase dělá. A uvidíme. No, to je přesně ono. No, takže to dělá pořád. Nicméně teďka už to řešit nebudu pro tohle video. Uvidím stejně to budu rozebírat ten motor, takže to když tak vyřeším až potom. Takže asi tak. Takže ještě jednou díky všem, co mě vlastně sledují, nebo takhle. Jsem rád, že to někoho zajímá, kdyby to někoho nezajímalo, tak to asi dělat nebudu. Ale zajímá vás to, takže teďka budou nějaký nový typy videí a takový. Letos možná vydám ještě jedno video, možná, uvidím, jak na to budu mít čas. Když ne, tak příští rok určitě. Takže se mějte, čau.